přihlásím, že dneska se nic zajímavého nestalo. Je 16 hodin a já jsem pořád tady na tomhle místě, už od včera. Je to takový útulek pro hikery. Tady spíme všichni na hromádce. Tamhle Airstream s vybavením, kde jsem si koupil nové boty. A ty starý dávám do hikerboxu. Ale bot je tam už hodně, protože spoustu lidí dělá to samý. Takže nevím, jestli to nikdy někdo použije. A vypadá to, že už dneska nikam nepůjdu. Dám si tady ještě oddech. Naložím si nohy do vody a zítra zase do toho šlápnu. Tohle to komunitní centrum, nevím jak se jmenuje v češtině, je na školním pozemku. Nic za to nechtějí, že tady můžeme přespat. Tamhle jsou záchody, tamhle je základna a za ní jsou kyblíkové sprchy. Tak jsem se dneska sprchoval v kýbli poprvé. A na poště jsem zjistil, že jsem si omylem poslal balíček do Mount Laguna, takže tam budu volat a budu si ho přeposílat někam jinam. To musím ještě zjistit kam. Tak tohle je moje jídlo na 4 dny. Musel jsem si koupit nový. Vzal jsem si Zero Day, což je den, kdy uděláte 0 mílí. A zítra ráno zase vyrážím. Boty nakonec nepřijeli, takže jsem si koupil o půl čísla menší. Snad mi budou. Koupil jsem si nový ponožky. Prstňáky měly by zabránit puchyřům mezi prstama. Tenhle puchyř je nejhorší. Ten dost bolí při chůzi z kopce. Tohle je můj stan. Mám trošku místa na věci. Tady mám nabíjecí stanici. A baťoch je za dveřmi. Tak jo, zase zítra.